Značka APS je mezi několika málo výrobci, kteří zbraně nejen vyrábí, ale také navrhují. Vlastní několik svých patentů a unikátních řešení. Ačkoliv hlavní továrna je v Číně, vývojové centrum, ředitelství a kontrola kvality se nachází v Hongkongu. Dovolte mi představit nejnovější řadu ASR 400. Zbraně 4. generace jsou dodávány v atraktivní krabici s přepravním uchem. Na místo polystyrenu je zbraň chráněna ekologickým lisovaným papírem. Kromě zbraně je uvnitř také vytěrák hlavně a krabička se zásobníkem, vzorkem kuliček a verze s Crane bateriovou pažbou mají také rychlou pínací oko na popruh. Výrobce vyrábí mnoho modelových variant. My uvádíme na trh 7 různých modelů. Čtyři verze s klasickým předpažbím. Tyto verze M4 se liší typem pažby, a tedy i místem pro umístění baterie, délkou hlavně a jak vidíte, tak i barvou. Rys verze nabízíme 3. Všechny mají oblíbenou Crane bateriovou pažbu, která zbraň lépe vyvažuje. Mají rozdílné typy mířidel a délky hlavně. Každý si najde svůj oblíbený model. Některé modely jsou vybaveny taktickou 6polohovou výsuvnou s gumovou patkou. Na straně je přídavná rys lišta pro libovolné příslušenství. Pojďme si udělat malé srovnání s relativně oblíbenou značkou D-Boys. Barva těla zbraní D-Boys je viditelně tmavší a více náchylná na poškrábání. D-Boys má všechny drobné díly, jako jsou čepy, vypouštěč zásobníku a závěru, krytku závěru a tak dále černé. APS využívá barvu kovově hnědou. Nedostatkem D-Boys je pochybná krytka závěru. Pružina je ve srovnání s APS viditelně unavená. Zásobníková šachta je u D-Boys poměrně velká a zásobníky se v ní vyklají. U APS se zásobník zasouvá bez problému, ale šachta je bez vůle. Předpažbí D-Boys je na první pohled užší. APS jako jedno z mála na trhu umožňuje ukrýt akumulátor. V tomto případě to ale není nutné, protože je uložen v Crane pažbě. Hmotnostní rozdíly D-Boys a APS jsou prakticky zanedbatelné.
Výsuvná bateriová pažba je vyrobena z odolného ABS plastu. Má 6 poloh, do kterých se fixuje. Na své horní straně je otvor, ve kterém se zobrazuje nastavená poloha. Tubus je totiž očíslován. Číslovány jsou také ryslišty. Dobře tvarovaná pažbička zajistí pevný úchop. Před ní se nachází ergonomický lučík spouště. Natažením zapáku závěru lze odkrýt plechovou krytku imitující závěr. Pod ní je kovová hop-up komora a její regulování. Tento kryt lze v zadní poloze rovněž zajistit. Po sundání gumové patky se objeví kabel s konektorem. Díky MOSFETu však není tak triviální konektor vyndat. A tak je možné trochu si pomoci sundáním celé pažby a vytažení kabelu ven. Zbraň je vybavena oblíbeným MOSFETem s chladičem. Absolutně tak nemůže docházet ke spálení spouštěvých konektorů. Verze s klasickým předpažbím má konektor a MOSFET ukryt uvnitř. Kabeláž je pochopitelně nízkoodporová, postříbřená. Do předpažbí se vejde nejpoužívanější akumulátor 8,4 V miniblock. Je dostatečný na pohon zbraně. Do předpažbí se ale také vejde i větší akumulátor 9,6 V. Sice tím zvyšujeme míru opotřebení vnitřních dílů, ale zbraň je tak mnohem živější a rychleji reaguje na stisk spouště. Díky MOSFETu nehrozí vyšší opalování kontaktů. První generace zbraní APS měla problémy s velkým odporem kabeláže a konektorů. Vysoký proud způsoboval zahřívání a konektory se roztavily. Výrobce se nyní chlubí s velmi nízkým odporem a nízkými proudy při střelbě dávkou. Udělali jsme malý test, při kterém měříme protékající proud. Kromě APS jsme vzali srovnatelné zástupce značky D-Boys a Cima. Elektronické zařízení měří kromě jiného i aktuální protékající proud a zobrazuje jeho špičku. Pro pohon jsme zvolili běžný akumulátor 8,4 V.
Výrobce do modelu instaluje pružinu M120 a adekvátní hmotnost střeliva je tedy zhruba 0,25 gramů. Test úsťové rychlosti pochopitelně provedeme s kuličkami žádná celá 20 gramů. Ty se plní do kovového zásobníku na 300 kuliček. Uvnitř zbraně je akumulátor 8,4 V a jak je slyšet, je dostatečný pro pohon zbraně. S akumulátorem 9,6 V je kadence následující. Výrobce si patentoval i nový systém elektrického blowbacku, tedy reálného pohybu závěru při střelbě. Pružina, kterou by měl píst natahovat, je slabá a nezvyšuje se tak spotřeba akumulátoru. Nicméně elektrický blowback není v našich končinách příliš populární a tak jím nejsou nabízené modely vybaveny. Díky úzkému vztahu naší firmy s dodavatelem můžeme zajistit konfiguraci zbraně, které nejlépe vyhovují místní komunitě. Nevozíme ready verzi s blowbackem, ale za to je zbraň osazena pružinou M120, OSFETem, kovovou tryskou a komorou a podobně. Mechabox je nově již plně kompatibilní s jinými výrobci. Není tak problém s náhradními díly. Za zmínku však jistě stojí funkce rychlé výměny pružiny. Pokud Mechabox vyndáte z těla, bez toho to nejde. Po otočením trnu jej vysunete i s pružinou ven. Výměna pružiny za slabší či silnější je otázkou okamžiku. Skelet Mechaboxu je zesílen z kovové slitiny. Je osazen 8 mm kuličkovými ložisky. Drážky po stranách slouží pro elektrický blowback. Píst je polykarbonový s jedním kovovým zubem. Hlava pístu je také polykarbonát. Hlava je pochopitelně protitlaká s kuličkovým ložiskem. Válec je nerezový s otvorem, jak se sluší na krátkou hlaveň. Povrch válce je opravdu krásně hladký. Hlava válce je polykarbonová a kovová tryska má těsnění. Zbytek konfigurace je již běžný. Za zmínku snad stojí pouze vačka pístového kola. Ve zbrani je pružina M120 s progresivním vynutím a kovový trn s kuličkovým ložiskem. Čtvrtá generace výrazně pokročila a je znát, že výrobce nezahálel. Vyřešil nedostatky první série a dále inovuje. V tom je zásadní rozdíl proti čínským výrobcům, kteří v zásadě roky vyrábí ve stejné konfiguraci.